Hi, my name is Tony Stark. Welcome to the George Reviews. Zdraví všechny mé diváky. Máme tady menší shrnutí roku, co se za tenhle ten rok stalo a tak dále. Samozřejmě bude se tohleto shrnutí hlavně zaměřovat na figurky a filmy. Převážně tedy hlavně na filmy a pokusím se co nejvíc zkrátit. Takže, co se týče figurek, tak nevím, kde bych začal, protože tenhle ten rok opravdu, kdybych se měl kouknout celkově na něj, tak nebyl zase tak úžasný a dalo by se říct ani ne tak plodný, co se týče postaviček. Například sice tady byly nějaké figurky z Transformers 4. filmu, vyšly hlavně pěkné Generations figurky jako Leader Jetfire, RC a tak dále. Nicméně byl tady taky velký fail díky Hasbro a tak dále, že prostě tyto figurky sice vyšly, ale nedostaly se k nám a kolikrát ani pořádně do Evropy, takže byly hodně špatně k sehnání, takže to je spíš mínus než plus. Ano, nějakých pár hezkých figurek vyšlo, ale dali se hodně špatně sehnat. Stejně tak jako Creo, které prakticky by se dalo říct, že už pomalu končí a nedá se tady taky pořádně sehnat. A takhle bych mohl pokračovat s několika dalšími věcmi. Co se týče například takový Neky, tak Neka je furt při starým. Ano, vydala pár zajímavých kousků tenhle ten rok, určitě rozjíždí Pacific Rim figurky, začal vyrábět figurky z planety Opic, hodně figurek z Vetřelců a tak dále. Což je záslužné, je to dobré, ale teoreticky, kdybych se to tak podíval za tenhle ten rok, co vyšlo od Neky, tak musím říct, že ty předešlý léta podle mě byly takový zajímavější a plodnější. Ale většina těch superových ohlášených věcí, co má Neka vydat, tak teprve vyjde, jako například Vetřelčí královna a tak dále. Takže prakticky by se dalo říct, že Neka se rozjede až ten příští rok. Co se týče Hot Toys, tak tam je to tak normální, Hot Toys vydají pár figurek, že jo, vždycky za rok. Většina z nich má zpoždění. Tenhle ten rok jsem moc Hot Toys nekupoval, pokud se nepletu, když takhle rozlínu, tak extra nic moc novýho nemám, takže z mého pohledu ano, Hot Toys vydali zajímavé věci, to 100%, ale nebyly tak zajímavé, abych do nich investoval. Na druhou stranu příští rok, ten bude ve znamení Guardians of the Galaxy, co se týče figurek od Hot Toys, takže na to se velice těším. Samozřejmě tenhle ten rok jsem spíš kupoval věci od Sideshow, a to zejména G.I. Joe figurky, které byly velice povedené, takže za to je určitě moje plus. Nicméně nebylo to opět nějaké extra vytržení. Ano, jsem rád, že vyšly, ale když se na to kouknu celkově od všech firm, co kdy vyšlo dneska, teda ten rok, tak bych říkal, že to byl takový průměr. A jak jsem říkal, příští rok to snad bude lepší, aspoň to tak vypadá. A co se týče filmu, tak tenhle ten rok bylo celkem dost zajímavých filmů a upřímně měl jsem strašné problémy zařadit vlastně do top 5 ty filmy, který by opravdu jsem ocenil tenhle rok. Nebudu teda na tohle co mi jdu tentokrát zmiňovat všechny filmy za tenhle ten rok, který za něco stály, a řeknu vám jenom těch 5 nejlepších. Začnu od toho 5. místa až po to nejlepší, co se mi líbilo. Bude to asi možná pro některé z vás některé ty místa překvapivé. Je tam opravdu taková jedna menší změna, která mě samotného taky překvapila. Nečekal jsem, že tam ten film se ani neumístí, ale k tomu se dostaneme později. A pak samozřejmě ještě zmíním dva filmy, které mě letos zklamaly, nebo který prostě považuji z těch filmů, co jsem letos viděl, za největší srágoroviny. Takže na 5. místě se umístil Transformers Zánik, anglicky Transformers Age of Extinction. Tenhle ten film mě hodně mile překvapil, čekal jsem, že to bude daleko horší, a měl jsem tady
na to celkem dlouhý video, takže to tady asi ani nebudu rozebírat. Ty, co by ho chtěli vidět, tak se na to můžou podívat. Ano, je to prostě, dalo by se říct, Transformeři ano, pokračují v ději, ale nicméně je to částečně i jakoby nový začátek, takže já myslím, že ten začátek je hodně slibný. Takže podívejte se na to video, kde to víc rozebírám, tenhle celý film. Každopádně ano, jsem s ním celkem dobře spokojený. Ano, stále je to bejovina, ale podle mě jsou to momentálně asi nejlepší Transformers od B, co kdy natočil. Na čtvrtém místě se umístil Kapitán Zimní voják. Vlastně originále Kapitán Amerika The Winter Soldier. Tenhle film mě hodně mile překvapil. Myslím, že byl bombovej. Když jsem šel na Kapitána, tak jsem nic moc o něj nečekal. Upřímně nejsem extra super fanda Kapitána Ameriky, ale tenhle ten film byl tak propojený výborně vlastně se Shieldem a to, jak tu organizaci celou ovlivnil. Nebyl to jenom o Kapitánovi, ale byla tam vlastně Black Widow, Nick Fury a tak dále. Takže tenhle ten film byl prostě bombový, jak to bylo natočený. Opravdu jsem nečekal, že to bude takhle temně natočený a že tam budou takovýhle zvraty. Hodně dobře mě, hodně mile mě překvapil, je to fakt dobrý film od Marvelu. Marvel podle mě se čím dál víc vytahuje. Takže Kapitán se umístil na čtvrtém místě a můžeme přejít na místo třetí, kde se nečekaně umístilo science fiction Interstellar, který mě opět strašně mile překvapilo. Nevím, jak to bude na Blu-ray, když si to budete pouštět doma, nicméně v tom kině to byl opravdu bombový, nevídaný zážitek, úplně wow. Nejenom ty efekty, ale prostě celkově ten pocit z toho vesmíru a tak celkově. Ten film, nevím, nedá se popsat slovy, museli byste to vidět, hlavně v tom kině, kde ten zvuk byl fakt vymazlený. Prostě další film od Nolana a opravdu člověk, ano, musel tam trošku myslet u toho filmu, ale je to šílený mindfuck, hlavně ten konec. Výborný film, doporučuji. Na druhém místě se umístil překvapivě X-Men budoucí minulost, X-Men, jak je to v angličtině, něco Future Past, Days of Future Past, ano. Opět, mám rád X-Meny, ale nečekal jsem, že se umístí tak vysoko. Pro mě nejlepší X-Menovský film, co jsem viděl. Už jen ta snaha propojit vlastně všechny ty filmy dohromady. Vlastně vrátil se tam ten režisér, co dělal původní film X-Menovský, jedničku a dvojku, a dal tomu zase grády. Snažil se to propojit, snažil se tam co nejvíc, podle mě, vysvětlit ty nesrovnalosti, který tam naprasil ten jeho předchůdce z X-Men First Class, který sice hodně lidí vychvaluje, ale dle mého názoru to doteď byl jeden z těch hodně slabších X-Menovských filmů. Ano, byly tam výborné scény, některé okamžiky, nicméně, co se týče continuity, tak to byl šíleně zprasený film. A nevím, proč to ten režisér takhle zprasil, když mohl krásně navázat na ty další filmy. A vlastně v X-Men budoucí minulost je většina z těch věcí aspoň trošku vysvětlená, takže díky tomuhle filmu u mě zase vlastně First Class získal trošku lepší postavení. Nicméně a každopádně, jak říkám, je to opravdu bomba už jen z toho důvodu, že jsou tam propojený vlastně starý X-Meni vlastně s těma novejma, vlastně s novejma z minulosti, vlastně z budoucnosti a z minulosti, jsou tam všichni ty herci a je to fakt dobře udělaný. Strašně mě mrzí, že doteďka nevyšla ta slibovaná rozšířená edice, kde měly být hodně zajímavý scény přidaný a já doufám, že se toho někdy dočkáme. Každopádně, i když ten film jsem viděl zatím pouze dvakrát, jednou v kině a jednou doma, tak pokaždé jsem se to dokázal úplně šíleně zažrat a byl to opravdu wow efekt, hlavně ten závěr. No a na prvním místě, co se asi tak mohlo umístit na první místo? Tak určitě to u vás bude takový 50 na 50, když se kouknete na ty předešlý žebříčky z minulých let, tak většinou na prvním místě byl Hobbit. Nicméně letos jsou to Guardians of the Galaxy, česky Strážci galaxie, protože tenhle ten film Měl jsem strašně velký očekávání, strašně jsem se na něj těšil a ty očekávání byly splněny, dokonce ještě možná víc. A ten film mě šíleně překvapil.
i když jsem byl částečně připravený na to, že se mi bude líbit, tak se mi líbil ještě víc. A jak bych to popsal, ten film je dělaný takovým 80kovým stylem, hrajou tam 80kový songy, zároveň ale je dělaný trošku do moderního stylu, je to prostě sci-fi opera, space opera, jako třeba Star Wars, Flash Gordon, Masters of the Universe a tak dále. A zároveň ten film je schopný si dělat srandu sám ze sebe, jsou tam výborný joky, vždycky když už to vypadá, že to jde do vážné scény, tak se tam šíleně zvrhne. A celkově u toho filmu se prostě nenudíte, furt se tam něco děje. A prostě je to film, je to typ filmu, který opravdu mám rád a nikdy asi ani nezanevřu, pravděpodobně Strážci galaxie se momentálně přemístí do těch top filmů, který mám opravdu nejradši. Takže nejenom top za tenhle rok, ale top vůbec. Vzhledem k tomu, co se momentálně dělá se Star Wars a jaký udělali bordel vlastně v kanonu, že ho zrušili a začali dělat novej a začali dávat Star Wars Rebels, který teda moc nemusím, tak Guardiani se opravdu posouvají na mým žebříčku oblíbenosti hodně nahoru. Zatímco Star Wars bohužel trošku klesají. Uvidíme, jak se to vyšvihne s epizodou 3, epizodou 7, pardon. Tu neodsuzuju, na tu se celkem těším a doufám, že napraví to, co momentálně je ve Star Wars trošku slabší a odflákle. Každopádně ano, Guardiani jsou bomba a doporučuje. A možná tady bude teď otázka, proč jsem nezmínil ten a ten film a jak to, že tam není Hobbit. Hobbit, ano. Hobbit je případ sám o sobě, protože předešlé roky jsem ho vždycky umístil do žebříčku, protože každý ten díl byl výborný. Ano, ten třetí díl, co byl teď v kinech, není špatný, je dobrý. Ale je to třetí díl, je to závěr. A pokud bych tenhle ten třetí díl měl postavit vedle Návratu krále z Pána prstenu, tak bohužel ten třetí díl Návratu krále nesahá bohužel ani po kotníky, ani po kolena. Ten film je Hobbit Bitva pěti armád, ten film je dobrý, je pěkný. Ano, mně se líbil, jsem s ním spokojený. Ale, jak říkám, nedosahuje to bohužel kvalit Pána prstenů natož třetího dílu. A vzhledem k tomu, co tenhle ten rok bylo za filmy, tak bohužel Hobbit neměl dostatek, opravdu dostatek, jak bych tomu řekl. Dostatek, já nevím, prostě neměl dostatek, neměl koule na to se umístit tak vysoko, aby byl v top 5. Byly prostě tady podle mě byly daleko lepší filmy. Už jenom Guardiani, když vám to říkám, X-meni, Kapitán Amerika a tak dále. I ten Interstellar, to mě strašně překvapilo. Osobně bych nikdy neřekl, že tenhle ten film umístím do top 5, ale umístil se tam. Samozřejmě další filmy tady byly tenhle rok, například nová Godzilla, která nebyla špatná. Ovšem opět neoslovila mě tolik, abych ji někam takhle zařadil. Stejně jako nový Spider-Man, který nebyl to špatný film, chápu, proč tam bylo to, co tam bylo. Nicméně opět nebyl tak dobrý, abych ho mohl umístit sem. Stejně tak jako nové Želvy Ninja. Průměrná akční zábava, ale do top 5 to nemá. A takhle bych mohl pokračovat. Prostě každý film bych asi odhodnotil stejně. Dobrý film, ale nemůže se dostat sem, protože prostě top 5 je top 5. A teď bych teda ještě řekl na závěr nějaké ty špatné filmy, takže prostě shit roku, prostě do bullshit roku se ode mě samozřejmě dostává Robocop, protože na ten film jsem se nebudu říkat, že jsem se těšil, ano, trošku jsem se netěšil, byl jsem hodně nic zvědavý, protože trailery vypadaly fakt luxusně a pokud ho chcete vidět ten film, tak si pustit trailer a budete spokojený a to vám bude stačit, protože to je prakticky to nejlepší z toho filmu. Ale ten film absolutně zabíjí myšlenku původního Robocopa. A není to ani tak krvavý, není tam ani tolik akce, je tam úplný, prakticky není tam nic, je to úplný lejno, který nedrží pohromadě. Věci, co by měly být vážný, vážný nejsou. Samuel Jackson tam sice je jako moderátor, ale je tak špatný a když se tam snaží být třeba vtipnej nebo hodit hlášku, že tam motherfucker nebo něco takového, tak už to ani není vtipný, ale je to spíš trapný, opravdu člověk si jenom facepalmuje. Prostě v tom filmu to vůbec nevychází tak, jak by mělo a upřímně prostě je to špatný ve všech směrech, strašné zklamání.
tom kině jsem se opravdu začínal občas i nudit a říkal jsem, kurva, na čem to jsem, tohle co přece není Robofo. No a pak samozřejmě, to jsem viděl teďko někdy naposled, v kině Hunger Games, Síla vzdoru. Předem vám řeknu, že to hodnotím jako nezaujatý divák, který od Hunger Games prakticky nic nečekal, protože předešlé díly neviděl a prostě šel na třetí díl. A ten film je absolutně špatný. Teď mě asi budou nenávidět fanoušci Hunger Games, ale upřímně ten film neobstojí jako samostatný film. Pro diváka, šel jsem na to jako nezaujatý divák, který neviděl předešlé díly. A upřímně, kdybych třeba šel na třetí díl Hobbita s tím, že jsem neviděl předešlé díly, tak mě to furt bude bavit, protože se tam furt bude něco dít a nějak se do toho děje dostanu. Nicméně, když jsem šel na tenhle ten díl, za prvý je dokonce rozdělený na dvě části, což by vůbec podle mě nemuselo být, a za druhý, celý ten film se prakticky řeší propaganda jejich vlastně, co to je, oni to nejsou teroristi, oni jsou to něco jako prostě povstalci, prostě toho jejich povstání, že jo, ta Katniss, nebo jak se jmenuje, tak oni tam prostě lidi z ní chtějí snaží udělat ikonu, aby inspirovala lidi, a to je celý o tom, jak tam natáčí reklamy, a teď ona tam ještě řeší vlastně ty své vnitřní problémy, a teď občas tam do toho prostě nalítnou zbouřenci vlastně na to město s tím hlavním sráčem, který zase ženu může, vždycky tam nalítnou, něco tam sabotujou, oni postřílej, no a pak je tam zase střih do toho, jak to tam řeší tu propagaci, jak tam natáčí ty reklamy. Ty vole, to je taková nuda, já jsem tam, upřímně tohle se mi nestalo, 6x jsem v tom kině usnul. A opravdu ten film by, tohle co celý, co bylo v tom filmu, by stačilo nacpat do 30 minut, krásně ostříhat, zkrátit, nebo natočit úplně jinak a nacpat tam i tu druhou část. Co se týče těch milostných momentů, kterých tam pár jsou, tak ty vůbec nefungujou, vypadá spíš trapně než uvěřitelně. Bože. Takhle, kdybych viděl ty předešlé díly, tak řeknu OK, tak prostě někam se to hejbe, asi prostě je to nějaká návaznost, ale já je neviděl a tenhle ten samotný film sám o sobě nefunguje jako film. Fungoval by jako samostatná epizoda seriálu, ale ne jako film. Prostě ten film je hodně špatně natočený a prakticky říkám OK, kdyby to byl díl seriálu do 50 minut schrnutý osekaný, tak to funguje v bezvadně. Ale jako film do kina, rozhodně ne. To je kakačka na druhou, co se týče z pohledu filmu. Nemluvím o tom samotném příběhu, nebo vlastně celém univerzu Hunger Games. Teď nepomluvám Hunger Games, ale pomluvám ten samotný film. Co se týče režisérského zpracování a tak, tak je to sračka na druhou. Fakt špatně natočený. A slyšel jsem, že ty předešlé díly byly dobrý, asi se nezpětně podívám, ale každopádně ten třetí díl dobrý není. To je hodně velký fail. Takže to by bylo ode mě asi za tenhle ten rok všechno. Doufám, že příští rok bude nějak lepší, protože celkově tenhle ten rok byl podle mě dosti fail, akorát co se vydařilo, tak byly ty filmy. A já vám přeji pěkné Vánoce, pěkného Silvestra a uvidíme se u mých recenzí v příštím roce. Co budu říkat? Na příští rok je nějaké změny na mém kanálu, určitě budou nějaké nové úvody. Samozřejmě slibuji, už jsou natočený, ale ještě nejsou dodělaný, ale budou fakt luxusní, na to se můžete připravit, to můžete věřit. Co se týče recenzí figurek, tak příští rok určitě bude recenze na Sideshow Destra, která měla být teda tenhle ten rok, ale bohužel se nestihla. Dále se příští rok samozřejmě budu věnovat hodně Transformerům, hodně Generations, tam máme u nich velký sklus. Dále chtěl bych se samozřejmě dokoupit figurky ze čtvrtého filmu, které vám furt slibuji, ale bohužel na to nebyl čas ani peníze, ale samozřejmě budou, chtěl bych je, takže těch se taky dočkáte. Transformery ze čtvrtého filmu. Tak samozřejmě příští rok budou recenze na Hot Toys, opět Guardians of the Galaxy, jak jsem již říkal, a
nějaké ty starosilovky určitě taky budou. Želvy Ninja teďko rozjedeme, ty jsem rozjel hodně na konci tohle roku, ještě pár videí vlastně do konce roku s želvákama bude. Nicméně nebojte se, nezanařil jsem na ostatní univerza, samozřejmě recenzu želváky teďko možná hodně trošku víc, ale to ostatní bude taky. Co se týče G.I. Joe, tak ty možná budu ta recenzovat maximálně od Sideshow, možná udělám nějaký zpětný pohled na některé figurky, které jsem ještě nerecenzoval, nicméně a příští rok se asi na ně moc zaměřovat nebudu, to by muselo být opravdu něco extra. Ano, příští rok taky můžete čekat recenze nějaké Predátory, které jsem zanedbával, neslibu to 100%, ale rád bych se k tomu dostal a rád bych zrecenzoval některé Predátoří figurky, ke kterým jsem se nedostal, protože některý fakt za to stojí. A samozřejmě pište mi sem své návrhy, co byste chtěli vidět z recenzovaného a třeba se toho i dočkáte. Co se týče Mass Effectu, tak ani nevím, jestli se něco příští rok chystá, jestli něco budu recenzovat. Rád bych, ale samozřejmě to záleží na výrobcích. Takže asi tak. A teď už mi asi nic jiného nenapadá, jaký další figurky. Ano, nějaký figurky od Marvelu určitě taky budu recenzovat. Jak říkám, pište do komentářů svoje nápady, pište mi, jak se vám líbilo tohle video. Samozřejmě koukejte i na můj Facebook kanál. Momentálně jsem to zařídil tak, že vlastně po konci videa je vždy vlastně odkaz na něj. Takže vždycky, když vám naskočí závěreční titulky Create by Jorsk, tak pojďme odkaz na můj Facebook kanál, který určitě taky sledujte, protože tam přibývají obrázky a informace vždycky, dřív jak tady v těch videích. A doufám, že můj kanál vydrží ještě hodně dlouho, že se tady hodně dlouho ještě budeme setkávat a že jeho kvalita půjde jenom a jenom nahoru a nebude mít naopak jakoby sešup dolů. Budu se pokoušet přijít momentálně ještě příští rok na nějaké lepší osvětlení při recenzích, protože se mi furt zdá, že je to strašně tmavý ty videa z nějakého důvodu, takže asi zkusím nakoupit nějaké lampičky nebo možná nějaké profesionálnější světlo, aby ty figurky, co recenzuji, byly daleko víc osvětlenější. To je asi tak všechno, už mě nic víc nenapadá. Jak říkám, kdy vlastně to cokoliv napadlo, co by se mohlo zlepšit nebo změnit, nebo co bych měl recenzovat, říkám, pište na Facebook, sem do komentářů. Opravdu já si ty věci čtu a snažím se, aby to bylo lepší. To by teda pro mě ode mě bylo všechno a já se vlastně těším u dalších recenzí.